Proč jsem přijel pozvání? No, proč ho nepřijmout? Na Krausovu show jsem koukal už od malička, táta tam byl několikrát, tak teďka asi jsem na řadě. Vůbec, nebo tak mám představu, že asi něco bude souviset s novým klipem a tátovým, co jsme teďka dotočili. A pravděpodobně padnou otázky na to, co vlastně tady v Londýně dělám, ale jinak představu nemám. Co by zajímalo mě? Tyjo, co se mě zaskočilo, to teda nevím. Asi kdo je lepší host, jestli já nebo táta.